Ještě jednou prosím potlesk pro Richarda Gardla a Adélu Dubovou. Výborně, jako první tanec nás čeká samba, tak pojďme na to. Latinskoamerických tanců, mimochodem právě samba má původ v portugalském slově samba a znamená to v překladu božská tanečnice. Sambu, pokud jste byli někdy v Rio de Janeiro, nebo jste viděli onen velký slavný karneval, tak právě tam se hodně jedna z variací samby tančí. No a tento tanec, tahle dvojka, právě Richard Gardlo a Adéla Dubová, předvedli na mistrovství České republiky v Ostravě a to dne 21. ledna letošního roku. Takže opravdu máme před náma mistry za slovo psatý a nebudeme zdržovat, pojďme na druhý tanec. Přátelé, velikánský potlesk na úvod, prosím. A druhým tancem bude Čača. No a doufám, že aspoň trošičku to s váma zahýbe se všema. Čača. A opět podání naší dvojice Adély a Richarda. Jak jsem říkal, je to původem kubánský tanec a jeho název vychází podle výrazného zvuku, který vydávají právě boty tanečníků při jeho realizaci. Třetím tancem bude rumba, no a rumba je samozřejmě také tradiční a opět kubánský, ale tentokrát romantický tanec, přátelé. Takže tak trošku na romantickou notu, ale nebojte, za chvíli to opět rozjedeme. Rumba a to je Adéla a Richard. Thank you.
za náma krásný romantický kubánský tanec rumba, přátelé, takže zatleskejme. No já když slyším tyhle krásné romantické letní tóny, tak si říkám, jak se krásně hodí pro dnešní večer a hlavně pro to současné mrazivé období. Já nevím, jak vám, ale mě venku fakt hrozná zima vždycky. A opravdu snáším to horko těžko tyhle mrazy a tak jsem rád za každou připomínku léta a letního období.